Tomáši, vítězství 3-0 v Českých Budějovicích, jak hodnotíš náš výkon, jak hodnotíš zápas? Tak 3-0 vypadá docela jednoznačně, ale myslím si, že Budějovice hráli hodně fyzicky náročný fotbal a šli do toho naplno. Za stavu 0-0 měli jednu velkou šanci a potom nám se podařilo dát dva celkem slepený góly, potom ještě jsme měli nějaké příležitosti a to nás trošku uklidnilo, ale druhý poločas zase byl hodně soubojový a Budějovice se tlačili dopředu, takže to bylo pořád náročné. Hlavně v druhém poločase se Dynamo snažilo hodně aktivně útočit, byl náročnější než ten první? No je to tak, nám se nedařilo nějak udržet balón a nedostávali jsme se do kombinace. Hráli hodně nátlakově fyzicky, takže bylo to náročné, ale zase je to i po naučení, aby i při takovém zápase jsme měli víc kombinovat. To by určitě musíme pogratulovat, 3. ligový zápas, vstoupil si do klubu legend, tak jak tohle vnímáš? Tak děkuju, samozřejmě jsem to věděl, že to přichází, ale nějak jsem na to upřenej nebyl, spíš se soustředil na zápas, aby jsme vyhráli, což se povedlo a teďka si to můžu tak nějak i vychutnat. Měli jsme tu dneska hodně fanoušků, vnímal si tu jejich podporu? Je to tak, byl plný sektor fanoušků, takže jsme za to rádi a chceme jim poděkovat. Kromě výhra 3-0 v Českých Budějovicích, jak hodnotí zápas? Tak hodnotím to kladně, tak vyhráli jsme prostě 3-0 na hřišti soupeře a myslím si, že všichni jsme rádi, takže teď to zopakovat doma se Spartou a bude to bomba. Střelil si první branku, zasekávačka na levačku, plánoval jsi to takhle od začátku? Kluci si mě dobírali v kabině, že už to radši nemám zasekávat nikdy v životě, mám to radši vystřelit, ale vůbec nevím, co mi to zase napadlo, to zaseknu zase pravačkou a levačkou to obstřelit, naštěstí zaplek pámu to tam spadlo a teď budu mít od Limby a od získá aspoň na chvilku pokoj. Dneska přijel splně velký počet fanoušků, vnímali jste tu jejich podporu? Tak já musím říct, že klobouk dolů před našimi fanouškama přijali, vlastně byl tam plný sektor, jestli se nemýlím, a udělali prostě úžasnou atmosféru, byli slyšet možná víc než ty domácí, takže klobouk dolů před nimi a máme fakt dobrý fanoušky.